Proucnu po ty DSM ša. Já vás srdečně zdravím, tady je Endralon a vítám vás v Tyrovan DSM. Ahoj, Rishi DSM. Taky s těma názvama ještě trochu bojuju. Endralon je dnešním dnem k dostání na Blarbu. Vím, že to říkám jenom malinké skupince lidí. Někdo z vás ho už ale má i doma, což já vím, protože jsem ho odesílal a dostal jsem e-mail. Pěkný, děkuju za něj. Rozhodl jsem se po dlouhých úvahách. Oni dlouhý zas vlastně tak nebyli. Prostě mi odmítli z prodeje Endralon, protože měl vysokou cenu. Vysokou cenu měl ale proto, protože si prodejce Amazon účtoval vysoké poplatky, které byly vlastně v jakoby navýšením ceny o víc než 100, kolik to je procent, když něco prodávám za 100 korun a prodejce to nabídne za 250, tak kolik je to procent. Ha? Takže jsem si říkal, ne, takhle už nechci jít dál spolu s Amazonem. A rozhodl jsem se proto, že postupně všechny své knihy stáhnu, nejenom z Amazonu, ale i z dalších jako e-shopů, a budou k dostání pouze a jenom na Blarb, kde vlastně zaručuju cenu, kterou jakoby já stanovím. Jo, že ta cena se stanovuje velmi jednoduše. Výrobní náklady plus zisk. A takhle to už prostě nechám. A říkal jsem si, je to teď ten nejjednodušší krok, co můžu udělat pro to, aby ta kniha Endralon prostě nebyla prostě tak přemrštěná, jako 7000 za knihu, no neblázni. Já vím, no jako... co na to říct? Takže teď je Endralon cirka v ceně 3500 korun. Je tam ovšem ještě na při objednání na Blarbu počítat s tím, že se platí daň. Je to napsané na webu. Když půjdete na web, vyhledáte si Endralon, rozkliknete si to, tak jsem to tam připsal, jo, kolik se platí daň a kolik se platí poštovní, cirka poštovní asi 15 eur, tuším. Nicméně na Blarbu zase nemají pro mě jako pro autora dobrý způsob vyplácení. PayPal nechci, už jsem ho zrušil, protože mě taky odírali ze všech stran. A říkám, ne, prostě, no tak to budu asi dostávat v šeku, nebo co? V amerických dolarech s 5-dolarovým poplatkem, no tak to mi toho taky zbyde hodně. Nicméně jsou útrapy indie autora. Takže tak. No, takže to jenom, abych si popovídal, jako, co mě teď tady zaměstnávalo mysl. Taky jsem si říkal, tyjo, utekl týden jako voda. Ale to není jako, že jako voda ve smyslu, že by se něco dělo. Mně v mém životě se vlastně nic neděje. Já teď jenom čekám, než prodám byt. Ale jako mně přijde najednou, že těch informací je tolik, že vlastně už jsem to jednou udělal, že jsem říkal, ne, nebudu točit prostě Tyrovan. A říkám si, neměl by to být 14 deník, nebo jsem já línej, nebo jo, že vlastně jako vůbec nevím. Takže tady karty. A nevím, proč je to tak vyšisovaný ten obraz a nechci to teď řešit. A možná bych to mohl vyřešit jednoduše. Počkejte, tady to zastavím. A tady to spustím. Tady to spustím a budu vykládat karty. Obraz je teď lepší, že? Já si myslím. Ono zase tady... A nebudu to řešit. Skakuji. Pomatenej. Kifli. Endraloni. Počkejte, já se podívám, jestli to je správně. Kifli. Nějak tak to tam je. Najdu si slovník. A co to hledám? Pomatení. I-K-L-M-N-O-P. Pomatení. Pomatení je kiflisráč.
To je to pomatení, ale když chci říct, že jsem pomatený. Čekejte, já si najdu kifly. Já myslím, že tam to kifly někde je. Tak já se musím pojít do Endralonsko-českýho slovníku. Co to hledám? Kifly, ne? Modrý kači, kajan, okay, kifly. Smyslu zbavení. Ale taky je to podstatný jméno. Čekejte, zmatení, kifly pomodr, pomatení, kifly sráč, kifly kvantr, očarování. Takže kdybych chtěl říct, že jsem zmatený, tak potřebuju udělat co? Potřebuju přídavný jméno. Můžu udělat statický, ano, já můžu udělat statický sloveso. Takže tady máme přídavný jména. Již jsme se potkali s některými přídavnými jmény v podobě statického slovesa, jako třeba Chmonelat, Kasaritat, Frod, které jsou vytvořené z přídavných jmén. Pojďme se pojít. Někdo ruku v ruce přídavná jména s podstatnými jmény. A tak to je jak skutečná, tak statická slovesa. Takže počkejte, takže já potřebuji najít v obsahu, nevím, proč to tady takhle s váma dělám, asi na to chci přijít. Statická slovesa, kde pak já je mám? Mám je já tady vůbec v tom? Mám já je tady vůbec? Já tady nemám v tom, v obsahu. Oni jsou součástí nějaký. To jsem teda vymyslel gramatiku. Čekajte, já to najdu. Takže večka, to jsem pěl na začátku. Tvar majhana je ve tvaru statického slovesu. Z majhana se utvoří sloveso majhana lat. Aha, které se pokrátí o koncovku lat a doplní se koncovkou příslušného rodu. V tomto případě e. Tak. Takže teď, abych se vrátil do slovníku. To takhle si nějak jako hraju s tím jazykem. Jo? Tak teď jsem zapomněl, kde mám slovník. Ten je tady. Teď potřebuju kifly, že jo? Kifly lat je statický sloveso. Takže kifly doplním pouze. A teď si najdeme čím. Slovesa lat si najdeme. Slovesa s koncovkou lat v přítomném čase první osoba jednotné číslo do kifly kiflit. Takhle je to správně. Jsem smyslu zbavený. Ještě bych teda mohl říct, jsem zmatený kifly pomodrlat. To bude spíš ale to bude ad sloveso a to je jinak. Kifly pomodrkat. A to znamená, jsem zmatený. Kifly sráč lat je být pomatený. Kifly sráč lat. Kifly sráčt. Jsem pomatený. Tak už to všichni víte. Už se to o mě ví. Ježišmarja. No, tak takhle
Takhle si můžu hrát s Enderlem, že? No. Tak to byla taková první společná výuka. To se hodí do dnešní doby, no ne? Tak. Jo jo, tak. Ježiši, co to vyšlo za kartu? Pozření. Plod, karta plodu. Princip nahoře, pozření. Princip dole, rozpouštění. Syntéza, jiný druh. No, no tak, takhle. Řekněme, že to není náhoda, to pomatení, zmatení, očarování, tak si můžu připadat, když se, když princip nahoře je pozření. Pozření znamená, že mě má něco pozřít, doslova do písmene, jako pozřít moji formu, tělo, něco mě má pozřít. Proč? Má vzniknout teprve nějaký plod. Je to jako kdyby... Rozpouštění princip dole. Úplně se mi zatáhá hlas. To je znamení zase nějaký, ach jo. Tak já si počkám. Asi mám něco odčistit, nebo já nevím. Omlouvám se, prosím, odpustme. Děkuji. Omlouvám se za vše, co se děje. Prosím, odpustme. Jako kdybych moje radost nebyla jako součástí vyššího plánu. Dobře. Tak ještě jinak. Já to mám zakončit. No tak to mě teda podrž. Já nemám nic říkat. To mi chcete jako říct, že nemám nic říkat. O, tak to je teda zajímavý. Už, že by. Jsou věci. Tak ještě si počkám. Koho to vyděsilo, že jsem zmatený? Koho to vyděsilo, že jsem pomatený? Kdo si myslel, že je to jako špatně? Jak něco teda konstatovat a zároveň nic neprogramovat? Když hovořím v andělském jazyce přeci, tak je to očištěný, je to prostě konstatování. Je to konstatování bez zabarvení. Vlastně ten jazyk Enderloni, Enderlonština, to je taky jazyk Enderloni, je posvátný jazyk. Je to jazyk, který já nemůžu zneužít. Nemůžu ho znevážit. Nemůžu... s ním ublížit. Ani sobě, ani nikomu jinému. Karta pozření
mě dává prostě zcela jasnou informaci, že něco nás má pozřít, něco nás má rozpustit, něco nového má vzniknout. A to ještě jako ve hvězdách, co vznikne. Jiný druh. Doslova tahle karta připomíná to ve třeočí vajíčko, že? Jo, jiný druh. To mi skoro přijde jako s tím covidem, jo? Že vlastně je tu něco, co v nás vyvolává děsi běsy a všechno tohle z toho zmatení pomatení může být jako důsledek. A já vlastně nemusím nic vědomě řešit, já můžu být zavřený doma, můžu tady být vlastně jako v klidu a přesto budu energeticky něco řešit, co se mele ve vzduchu. A můžu z toho být pomatený, protože všichni kolem mě jsou pomatení. A to neznamená, že je to špatně. Že se nějak cítím. Dobře, nemohu to mluvit. Tak prosím, o čem mám mluvit? Tak já si šáhnu do Endraonu, jo? Jo, takže na co jsem šáhnul? Půlkou na Damagáše a půlkou na Xayayela. Xayayel je za hranicí našeho poznání. To znamená, je tu teď něco, co je za hranicí našeho poznání. Takže všechno pochopení zvenku je úplně mimo, protože musíme pochopit nejdřív sami sebe. Co to nalistujím? Ještě toho Damagáše. Damagáš, uvědomování si přítomného okamžiku, nikdy nekončící vesmír, nitro, hloubka, mír. A Xayayel. Vytvoř místo pro meditaci a přizvi do něj anděle. Něco uvnitř nás umřelo, něčím novým je to třeba nahradit. Něco je potřeba, aby nás pozdřelo a něčím novým se to nahradí. To je docela podobný, mi teď chodí. Je taková zapeklitá věžba dneska, co? Prostě Xayayel říká, že bylo málo meditace. Já musím s ním souhlasit za sebe. Meditace bylo málo. To, že jsem doma a nic nedělám, ještě neznamená, že medituju. Jo? Ano, má pravdu. V mém případě. Co ve vašem? Kolik času jste věnovali meditaci? Já třeba jsem včera rozložil aspoň karty na stůl, jakože na oltář. Říkám, nechám je jak spolupracovat. Chce se mi jako zívat. Nezívám, ale chce se mi. Což je znamení, že u něčeho se zastavuju na příliš dlouhou dobu. Je to jasné. Dobře. Komu přinese klid na srdci, když vidí mě zmateného? Kolika z vám se teď ulevilo, že se cítíte jako lépe? Je fajn vidět někoho, že je zmatený? Je to pro vás uklidňující? Může to být pro vás? Už mi to chodí. Může to být pro vás duchovní úkol? Protože pokud převezmete dleho Ho'oponopono, 100% odpovědnost za vše, co se kolem vás děje, tak i vnější pomatení může být odrazem vašich jako nevyřešených věcí v sobě. Ať už neodpuštěných, nemilovaných.
Takže jak bychom to udělali? Já jsem to říkal v Sharazure Jayante. Ve všech znameních jsem něco odčišťoval. A jak to bylo? Omlouvám se za vše, co se děje. Prosím, odpust mi. Říkám to svému vyššímu já. Neřeším, co konkrétně. A nebo mě něco vyplave a cítím, že to není inspirace, tak čistím. Omlouvám se za vše, co se děje. Prosím, odpust mi. A tedy vnější svět, který je teď tak zblázněný, jak je, je zblázněný, protože nikdo nepřijímá odpovědnost za nic, co se děje. A nebo někdo přijímá odpovědnost za co se děje a čistí seč může, ale je to třeba málo, protože toho poblouznění je dost. Možná to slovo a to poblouznění nepřišlo tak úplně náhodou, možná to je skutečně jakoby strach z toho vetřelce, jo, který nás tady všechny sežere, zaživa a vyvolává hysterii a zmatenost a různý pocity. Vzpomeňte si na Newt ve filmu Vetřelci, jak se cítila, jak nemluvila, jaký Ripley vám musela rozmluvit, jo? Jaký přístup musela zvolit, aby s ní ta Newt začala mluvit. Takže vlastně bychom se měli stát takovou Ripleyovou v tuhle chvíli. A začít hovořit jinak. Abych mohl začít hovořit jinak, musím mít něco uvnitř sebe odčištěno. Proč? Abych nejednal jako z pozice strachu. Abych nehovořil z pozice strachu. Abych hovořil z pozice nějakého vnitřního klidu, míru, harmonie, lásky. Takže zmatenost, kterou jste mohli třeba vidět před chvílí, se projevuje tím, že vlastně nejsem na svém srdci. Že jsem někde úplně mimo. Že někde lítám, nejsem ukotvený. Zmatenost má různé podoby. Může se projevovat třeba tak, jak jste viděli teď. Může se projevovat tou neukotveností, jako v přítomném okamžiku. A tím, že každý z nás je jinak ukotvený uvnitř sebe. Jo? Částečně jsme ukotvený k vnějšímu světu, částečně jsme ukotvený ke svému egu, částečně jsme ukotvený ke svému nitru, částečně jsme ukotvený a nebo taky vůbec nejsme ukotvený ani k vyššímu já, ani k zemskému jádru, ničemu. A možná jsme vystřelení někam do vesmíru a je nám tam líp, než tady na zemi. No, zapátrejte ve své paměti, kdy jste se cítili pomatení. Jak se to projevovalo ve vašem případě. Co se vám snažilo říct fyzické tělo? Volalo nějakým způsobem o pomoc? Takže tak. Výsledek mi chodí vytáhnout. No, světelný most. No, ještě, že máme tu ochranu, ale i světelný most, jak vidíte, má jako princip dole rozpadání. Takže rozpouštění a rozpadání jako princip dole, to je to, co my děláme. My se vlastně jakoby rozpouštíme, rozpadáme. A cesta i výsledek je vlastně velmi podobný. Tedy ono se to rozpouští a ten zbytek, co se nerozpustí, se ještě rozpadne. Jo? Huh. Princip nahoře v tomhle je pozření. Jako výsledek je to ale ochrana. Jo, že vlastně ten proces toho rozpadání se je cesta k té vnitřní celistvosti. Je cesta k té vnitřní celistvosti. A asi je potřeba brát i to, že to zmatení nemusí být nutně špatně. Že ho ještě jako nemusím posuzovat
jakože je to špatně, že jako někdo selhal, nebo je to proces. Co když potřebujeme mít trošičku zmateného vidění? A trošku mi to připomíná postavu. A jak on se jmenoval? Bakšíra. Leonis Bakšíru. V Artforkovi. Já se ho najdu. Trochu mi to Leona z Bakšíru připomíná. Teď nevím, která je to kapitola ovšem. Kde pak tě máme Leona z Bakšíru? Jestli my tě tu máme jako samostatnou kapitolu, to já vůbec ani nevím. Trochu mi to připomíná prostě Leona z Bakšíru, který byl ovládaný jakoby tou energií z hůry. Ale on to dost negativně reflektoval, protože se hodně jakoby obával. Leon z Bakšíru. Ha, tak. No, chodí mi to přečíst, jo? Leon z Bakšíru, tak mu říkali, stál opodál a sledoval šrumec pod chrámem Aktamo. Na zemi ještě ležel bácký trák s roztříštěnou hlavou a nad ním se srocovali další. Kdo by si pomyslel, že je kdy uvidí naživo, proběhlo hlavou Leonovi. Když před lety pěchoval pytle mýckým prachem, na nose mu čněly ostřejší mýckové prachovitky pro snažší třídění, nenapadlo by ho, že se kdy dostane do Nastrín Fát XC Mino. O tom se mu ani nesnilo, ale už dlouho měl pocit, že ho cosi někam táhne. I kdyby stál jen pod Javorpíkem, tak ho to šouplo k Honeym Basí. Prostě nevydržel stát na jednom místě. Nešlo o to, že by byl netrpělivý. To by si klidně mohl být, jenže ho prostě pořád něco tahalo z místa na místo. Nějaká síla, nebo co. Nesnášel to. Byl prostě podřízený tomu, co ho tahalo a pořádně ho to sralo. Radši by šel do baru. Ne, půjdeš plnit pytle mýckým prachem. Kurva, kdo o tomhle kdy snil? Nadával si sám pro sebe. I kdyby chtěl nadávat někomu jinému, měl smůlu. Cpát mýckej prach do pytlů bylo to nejneoblíbenější povolání na celý FX6 Fi a možná v celý mušremí. A to je jako fakt, to není žádný vejmysl. Proto to tak Leona sralo. On, Leon z Bakšíru, tu pěchuje pytle mýckým prachem. No to mě poser. Jenže mu nepomohlo nic, ani to nadávání, takže to časem vzdal. Stál se z něj něco jako poklidnej bojovník, až na to, že nebyl vůbec poklidnej, jen trpně tichej. Trpně sledoval, jak mu cosi maže plány a osnovuje svoje vlastní. Jestli někdy něco chtěl, tak to dokázal do svých 50. A od 50 dál šmitec. Tak si z hochu jako hrál dost a teď budeš makat podle nás. Budeš dělat, co ti řeknem. Hra skončila. Tak nějak to Bakš vnímal. Jo, říkalo se mu Bakš mezi lidma. Leon už zbylo jen pro něj samotného. Už mu tak nikdo neříkal. Nebyl nikdo, kdo by ho jako Leona znal. Všem to přišlo jako strašně divný a podezřelý, takže vždycky to skončilo u toho, že mu řekli Bakš. Budeš Bakš. Ani to jméno mu nezbylo. Ale co, dokud si ho pamatuje, ví, kdo je. Se zapřením sebe sama nechal všechny, ať si mu říkají, jak chtějí. Po čase i na to zapomněl, že se jako Leon jmenuje. Jen v meluzínských horečkách občas ještě zašeptal svý jméno, ale to bylo tak všechno. Takže Leon byl pryč a zbyl jen Bakš. A Bakš mohl být kdokoliv. Asi to tak chtěli. Asi chtěli, aby se vzdal svýho jména. Proč by jinak nemohl mít jméno, jaký chtěl? Ale jaký jméno? O čem to tu vůbec přemýšlím? A tak jak šel čas? Bylo míň a míň z Leona a víc z Bakše a po pár kvíntanech v Nastrín Fát XC Mino nebylo památky po Leonovi ani co by se do vrásky vešlo. Už s ním hejbali jak po šachovnici.
Musel zmizet celý on a musel se dát celý k dispozici. Celé své bytí podřídil tomu, co jim hejbalo. Ale když říkám podřídil, je to skoro jako kdyby to byl akt svobodný vůle, což tak docela nebyl. Něco ho k tomu nutilo a on se podřídil, protože nešlo té síle. Asi tak to bylo, ani víc nejde ta síla, prostě tak to je. Jako zlá nemoc. Zavázala Bakšovi jazyk. Jak se jmenuješ? Bakš. Co tu děláš? Bakš. Na souhlas na rozloučení? Bakš. Neviditelná síla ho nastrkávala všemožně do různých situací, aby v nich sehrál svou roli a postarala se i o to, aby nic neprozradil nebo neřekl něco navíc. Oči mu ale zůstaly. Oči, které věděli. Oči, které kdyby mohli, všechno by řekli. A i proto oči byly zakaleny. Ne, že by Bakš o oči úplně přišel, ale neměl do všeho vidět. Někdy viděl dvojitě, někdy jedním okem do dálky, druhým do blízka, aby se nemohl soustředit na to, co před ním stojí. A tak se stalo, že se přichomejt k chrámu Aktamu. Jenže oni moc dobře věděli, že to nesmí být podezřelý. Nechali ho tahat vozejk okolo, lomozit tam, vyvádět bordel, bydlet v kanálu, smrdět, čmít, čpít a škmínit se snad na půl roku. Musel se stát něčím, jako je inventář toho místa. Musel tam zapadnout. A proč? No, aby bylo přeci jasný, že zabil na mást prstý. Bakš sebou trhl. Ne, vraha z něj neudělaj. Stávalo se mu to často, že viděl, co bude, proč tam je, kde je, věděl, co po něm chtějí, ale i tohle na něj bylo moc. Proč by měl někoho zabíjet? A navíc na mást prstý, což je jako dost hustá fícká občanka. Takže já v žádném případě nikoho Bakš, ano, udělám to. Seděl na zemi se zlomenou rukou, od oka se mu tahla jedna dlouhá slozlina, usychala a pak se ulomila. Bakš byl v apatii. Když se probral, ruku si srovnal, přirovnal k ní trubku, zavázal a pak vydech, načež si leh na karton a usnul. Chtělo by se říct, že je třeba takový osud politovat. No ne? Ale kdyby někdo věděl, co jinak by ho čekalo za osud, jistě by mu každý přál, aby si mohl vybrat právě takovej, který mu byl souzený a přidělený. Takže žádný strachy. Fícká spravedlnost má dlouhý prsty a stejně tak fícký vědmy. Ty moc dobře věděli, proč k chrámu Aktamu přijítají báčtí trákové. Moc dobře věděli, co za sílu se srocuje u jeho vrcholu z dimenze Moškensír a věděli taky, co za síly Mušremí sbírá k tomu, aby uchránila sama sebe. Toho času už málo kdo měl svou vlastní vůli. Jen poslední zbytky občanů si mysleli, že ještě nějakou mají. Ale jestli ji ještě někdo měl, byl to Artfork, ale ten o tom pro změnu nevěděl. No, takhle bych mohl ještě pokračovat dál, kapitola nekončí. Ale tady můžeme vidět popis toho, co tady máme v kartách. Takže nevždy máme vidět, někdy máme být smatení, aby s námi mohli ze zhora trošičku šoupat po šachovnici, abychom udělali kroky, kterých se třeba bojíme, k tomu potřebujeme někdy trochu toho bláznoství. Někdy nás potřebujou onemocnit, abychom nedělali, kolik máme síly a jak to všechno napravíme. Někdy nám tu energii sílu musí úplně vzít, aby jsme nedělali právě pobrkaný kroky, který to ego vymyslí. Takže smatení je nakonec vlastně velmi dobrá věc. Nicméně, čistit můžeme. Takže omlouvám se za vše, co se děje, prosím odpust mi a budu se těšit příště. Vrocno pod jedná se jamša. Vrocno pod jedná se jamša. Endralon širimi. Juanna Kahvair Dae Seam Nahor Rakarhi Pakaji Nahora Trh Pakaji Ashmenkila Trh Kahvair Latvira Namik Eihara Meviendralon Pakaji Ashahazatrh Endraloni Mahantirshtrh
tva košunka je mahvir oksikajan, rahmin mohvir songi ahvair. Maikun lat, maikut smuklilat, maiku lamin lat, ahunios lat, kaška moreni lat, akarjelat, ahvair valankere osiste. Štero late ahvairejši, endral, rokvil, ahvairejši dae seam. Štéri kačmi, štéri hanze hanze, štéri henlohen. Kento sule, rexoromun, jaksa bajlontos, havaranti, karaman, slovenoren, horiontos, hašamanarv, ahvaj, aeškir. Pak endraloni rekaj hente, vroucno potir, dae se ham šáv.